Tak tohle je vysloveně replika. Vojenský díky. Vojenský komando díky z druhé světové války. Originál vyrábí firma Sheffield. Netváří se to jako Sheffield, tak to tolerujeme. Přeci jenom ten vzor té vojenské dýky je obecně známý. A myslím si, že ho v různých podobách vyrábí mnoho firem. Takže o žádný nějaký extra kopírování nejde.